Čau lidi, já vás vítám dalšího videa, tentokrát u hry House Flipper u 6. dílu. Tak budeme pokračovat. Tak toto tady dneska máme. Další potřebná koupelna. Tak si zkusíme třeba další potřebnou koupelnu. No, teď se asi vedu na tu koupelnu, takže bude asi dlouho trvat. Kde to je? To já se tam nebarvu. Nevyznám. Kde to je? Jo. Tady máme další potřebnou koupelnu. Takže tohle prodáme. A okachličku je mi, no. Co potřebuju. Shadow. Šedý ležíce, takže dáme si stěny. Šedý tady ty. A můžeme začít. Zavřeme si dveře. To bude asi dlouho trvat, než to vykochličko. Já jsem si nevozil stopky. A tak to natáčím chvilinku. Už je to opravené. Tak vidím, zakoupím ještě dva balíky asi. Si dokoupíme ještě dva balíčky. Co je, proč to jsem nejdělal? Jo, už jo. Tak. Dva by měly stačit. Můžeme pokračovat.
asi budu muset být ještě jeden malíček. Zase jsem se překlik. To je. Si koupíme ještě na vodičky. A už jsem to jednou natáčel, než on mi umístí sprchový kout, tak snad po druhý mi to snad nějak bude. Myslím, že bude stačit i jeden balíček, jsem koupil dost zbytečně. Ještě na podlahu musíme položit ledice, keramici. Tohle můžu prodat, to nepotřebuju. Takže si dáme podlaha. Tyhle ty. Takhle. Tak a položí, no. Můžeme začít montovat. To je znamená tím sprcháčem. Odmontujeme si záslepky. Koupíme sprchu. Protože já už... Samozřejmě odpad. Nejdřív toto, zase do trubky. Tak. Namontovat baterii. Kolejničky. Držadlo. Další držadlo.
Zasadíme vršek, zase kolejničky. Tak. Dáme spodní grid. No, aspoň hádže nemám to hned. Potom tady chtěli WC. Dáme. Dáme ten modernější třeba. Tak. A teďko umývadlo by se chtěli, tak zase odmontujeme záclepky. Tak. Koupíme. Dáme podložky, našoupneme podložka matička, podložka matička, zašoupneme do vodovodních trubek, našoupneme vodní hadice, vodovodní hadice, zase utáhneme. Dáme baterii, tak, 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 to vždycky nevím co, jak. Tak, utáhneme sifon, no, ještě ti umístit zrcadlo, tak koupíme zrcadlo. Koupelnu bychom měli. Nevím, proč mi to jiném díle nešlo, ale... Měli pokusu teda. Jo, a tady chce malovat. Něco vidí, že... Je tady nějaká to... Chce obourat. Mu to nejdřív. Tak mu to nejdřív obouráme teda. Nechce tady tu příčku. Dobře. Máme si dávat bacha, aby se nepraštil do něčeho jiného. Aby jsem si neoboural kusti. A už jsem asi oboural kusti. To jsem neměl. No, je to říkám. No, a padá mi to úplně jinde. Kdyby jsem potřeboval, to je dobrý, no. To se mi taky prostě stalo, že jsem ubral kus zdě. To jsem neměl. No, to jsem zrovna nechtěl, jakože. Jsem jako, že se mnou nechtěl, no. A tak bys mě... Já mu to, tohle mu přistavím, do mě nedělám problém.
co to možný stavět. Ještě kus obou ráme se noh zarovnat. Tak. A normálně ho to přizdím. A tohle taky. Tam překáží ten gauč. Tak. Normálně to přizdím. Asi to vypadá dobře. Sice jsem úplně nějak tady divně přizdíl, ale... Tak. Tohle se to šlo bouhnout. Aby to bylo rovně, to by bylo fajn. Jo. Takhle to bylo. Tak. Určitě ještě někde nějakou příčku obourat. Tohleto příčku chce dát pryč. Dobře, tak dveře můžu prodat. A tohleto příčku teda chce celou ubourat. Ale bouchnu zase do jiný zdí, mohl jsem stavět znova. Ajaj, to jsem se zase pouknul do jiný zdi. Kurvňa. No, to jsem tomu zase políbil brnel teda. Já to nebudu na tady odsud těma. Tak. Dostavíme. No to chci opravit, to musím obrat. To mohu opravit.
No, ono to promiň. Příčky nemá. A kde co ještě chce? Zbourat. To nic nevidíš, že by něco chtěl někde ještě obourat, teda. Takže ne. Tady chce akorát malovat. Ještě ani nemusí něco vej. Tam vidím červenou dečku ještě. Já mu to představím, ale to by byla blbě. To je zase fail jak prase. Když na to teďka koukám, jo. No to je jedno. Jdeme dál. Tady to chce vymalovat levandulově. Tak se trošku tady vyřádíme zase. Takže to vemhám takhle. Samozřejmě okno. Musíme ohraničit. Okno musíme zvýraznit. To jinak nejde. Thank you.
Jeden, dva, tři, čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři. Dvě výchlávu zlomu. Ještě samozřejmě dveře. Tak. Jeden, dva, tři, čtyři. Tohle to je divná barva, ale budíš. Tak. A teď zase dáme čtyři tahy tady. Jeden, dva, tři, čtyři. Čtyři zase tohle. Čtyři, jeden, dva, tři, čtyři. A to je takový divný. To mi vychází, ale... Tak. Uděláme to na dva, aby to nějak vypadalo tak. Tady to budu dělat na tři teda. Tady to hezky vychází. Tak. To je to, že dne nemůžu vyskočit. Zase to bylo ostré. To seknul. Pomoc! Tak. Jeden, dva, tři, jeden, dva, tři. To by mohlo být. Tak ještě tam jsem nedomanoval. Jeden, dva,
für jeden Tag. Jedes Mal so. Allez. Das sind wir ja gerade so. Und der war das auch zu einem Prozent, der war immer noch nie. Weil da geht. Weil das sind wir ja gerade. Aber so haben wir die Wiederkombination. Und der war das Sound 100%. Schön Juni. Also sieht das nicht ganz nicht chill. Hier sind wir nicht auch nochmal zusammen. To prostě přemaluju, nechám ho dole. Když nechcete. Jeden, dva, tři, jeden, dva, tři. Nevím, co se vám nelíbí, já to takhle prostě nechám furt špekulovat. Tak. Koukno mám na tabavu. Ještě se někde bude malovat. Tady se bude malovat. Nebeskou modrou. Dobře, tak se bude malovat nebeskou modrou. To je hnusná barva.
Jakože brutálně nosná teda. A ono to celkem sedí k tamhle tomu. Tady tomu křesílku, nebo to tady. To docela sedí, no. Ale tam kamarád, to bych si do baráku nikdy nedal teda. Tohle to. A že to mám rád extrémní barvy. Nechal jsem tam někde? Ne. Nevynechal jsem tam někde. Nebo že jsem zase vynechal, co? Ježíš, ta hra mě dneska nemá ráda. No fakt, já nevím, že jsem vynechal 98%. No, to je jedno.
zničit na 85%. Počkej, já se ještě podívám. Tady nic ne. Jo, ještě tady musíme malovat tak, jo. Ospalou modrou. Tohle je poměrně malý, takže to bude rychle. To se mi došlo. Ach jo. Takže tady máme hotovo. Tady teda nic není. Tady jsme to koupili. Nic, nic, nic. Tady jsme to vymalovali.
taky nic. Tady něco. A tady něco. Ne. Takže to prostě ukončíme, máte. Na 98%, ano, dokončíme. A příštím díle bychom si udělali tak. Já jsem zkusím ještě umístit sprchovej kout, jestli to půjde. Jenom tak. To je zajímavé, že teď to jde. Protože v druhém saveu mě to prostě nejde a nejde. Já jsem se teda přestěhoval do jiného. Teď je konstruktorý barák, ale... Předtím díle si to vykafličkujeme. Takže to by bylo z dnešního dílu všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr. Případně můžete sdílet a já se na vás budu těšit v dalšího dílu, takže čus.